Trenére, tak dnes zápas v Zlíně, už jsem to hovořil takhle na toto téma s Jakubem Šplíchalem jako den a noc oproti Otrokovicím. V čem byl ten problém, že se vám tak, že se vám podařilo v úzovkách tak špatně vstoupit do toho zápasu a po 10 minutách prohrávat 2-0? Tak ono to nebylo den a noc, to bylo úplně stejný, akorát to bylo opačným gardu. No, tak my jsme s Otrokovicama měli výborný vstup do toho zápasu, dali jsme z první šanci góly a to tady se nám tady teďka otočilo a já jsem je připravoval na to, že ti Rulín, že je výborné v kombinaci, že tady nemá cenu řešit nějaké držení balónu, že to bude o tom, aby jsme dobře měli dobrou organizaci hry a hlavně dobře do toho zápasu vstoupili, protože jsem věřil, že třeba když ten zápas bude dlouho nějakým způsobem nerozhodne, tak ten náš způsob hry bude určitě, by mohlo být úspěšný, ale bylo to prostě za 10 minut rozhodlý a já jsem v té půlce říkal klukům, že úplně stejnou věc, co jsem říkal minule, že celý kašlo na to, kolik to je, že prostě jdeme vyhrát druhý poločas a jdeme za stavu 0-0. Ten druhý poločas už třeba řeknu v té organizaci hry byl úplně jiný. Pro každého je to těžký přehrávat ten blok a to samozřejmě to bylo těžký pro ten Hulín. A mrzí mě, že nedáme vůbec nic, v podstatě mě jsou tam dvě, tři věci, které to musí prostě skončit gólem. Já můžete, neříkám, že ten zápas otočíte, ale můžete to nějakým způsobem třeba zdramatizovat. Myslím si, že trošku kluci dneska si vzali jako takový alibi to, že nás je málo a že tam těch změn je hodně. A to si myslím, že vůbec nebyl ten důvod, proč jsme tady dneska dostali trojku. Zdravotně teda teďka jsou tam komplikace, tak kdybyste to mohl přiblížit, vlastně Petr Gromský se zranil minule s Otrokovicemi a vlastně Honza Trtírek taky vlastně teďka je mimo hru. Tak teď jsem tam dal minule v 70. a hned v tým celovým nájezdu se zranil. Saty to vypadá na průser s tým kolenem, takže dneska byli na lavce tři dorostenci, všetci tři si čuchli k třetí lize a samozřejmě jsem si představoval, že ten jejich debut může být jako, že jo, zajímavější pro ně, ale v každém případě to zkusili a my to musíme dohrát tak, jak to v týmto, co jsme, vrátí se Štěpán po trestu a máme doma Sigmu a musíme, že jo, musíme hrát, vrátit zase tomu, jak jsme teďka hráli třeba ty 4-5 kol, kdy ty soupeři s náma měli těžký. No.